Ahoj, zdravím tě u tohohle videa a dnešní video bude můj první unboxing. Myslím, že to je úplně první unboxing, co dělám. Moc tyhle ty videa nedělám, ale jelikož mám nový telefon, mám Samsung Galaxy S8 novej, který jsem měla úplně totálně vytoužený, ale prostě konečně ho mám, tak jsem se rozhodla, že vám to natočím, že by to pro vás mohlo být zajímavý, protože ten telefon je venku asi měsíc a co se o to píšete, ptáte se mě, proč jsem prodávala obaly na Samsung Galaxy S6, co jsem měla původní telefon. Tak prodávala jsem to kvůli tomu, že jsem ten telefon prodala a těch obalů jsem se potřebovala zbavit. Takže kdybyste měli někdo zájem o ty obaly, tak ještě nějaký tam jsou, podívejte se dolů do popisku, mám to na svém Facebooku. A teďka mám teda nový telefon a chtěla bych vám ukázat, co teda je v balení toho ty krabičky a podobně. Takže pokud vás toho to zajímá, tak se dívejte dál a vrhneme se rovnou na unboxing. Tak a začneme asi rovnou s rozbalováním. Tady mám telefon a tady jsem si k tomu koupila ještě rovnou teda radši obal, protože úplně nechci ten telefon nosit bez obalu. Jelikož jsem si koupila teda telefon v barvě Orchid Grey, tak jsem se rozhodla, že ten obal koupím ve stejné barvě, aby to vypadalo pěkně. Takže tohle dáme stranu a vrhneme se na ten telefon. Jak jsem teda říkala už na začátku videa, tak koupila jsem si Samsung Galaxy S8. Mám tu klasickou verzi, nemám tu verzi plus, mám ten menší. Ten pluskový byl na mě trošičku až moc velký, takže jsem se rozhodla pro tenhle ten. Paměť je teda 64 GB, myslím, že se jiná ani nedělá, takže prostě jediná volba. A mám teda barvu Orchid Grey, je taková pěkně nafialovělá, našedlá, takže uvidíme. Jinak kdyby vás zajímalo v češtině, tak ty názvy jsou trošičku jiný, nejmenuje se to takhle v češtině, myslím, že to je šedý. Dělá se vlastně barvě černá, šedá a stříbrná v Čechách. Myslím, že na Alze má ještě modrej, ale ten jakoby jinde neseženete. Zahraničí dělá ještě zlatý, myslím. A ještě připravuju další barvy. Jinak krabička je úplně nádherná, strašně hezky to vypadá, jak se to odráží, to S8. No z druhé strany jsou klasicky tyhle ty parametry, které teďka někoho asi nezajímají. Takže se vrhneme na samotný rozbalení do telefonu. Krabička se vysouvá jako u všech ostatních Samsungů a rozbaluje se tady. Takže jdeme to rozbalit. Já doufám, že mi nevyžuchne ven. Oh. Takže tady máme samotný telefon, teďka dáme na stranu asi a podíváme se nejdřív dovnitř. Takže když krabičku odložu, tak tady klasická tenhle ta plastová věc, kterou dáme pryč. Pak tenhle typ blbosti, jako návody a podobně, to nikdo už nečte. Z druhé strany je takhle ten klíč na simku, bez kterého se do toho telefonu nedostanete. Takže toto asi nikoho nezajímá, takže to číst nebudeme. Dál tu máme nabíječku. To je teda v černé barvě, jsem zvyklá na bílou, upřímně se mi teda bílá líbí trošičku víc, ale jako s tím černým telefonem to samozřejmě vypadá hezky potom. Je to teda rychlo nabíječka, to je úplně parádní věc, jako fakt ten telefon mám nabitej za půl hodiny mám 50%, za hodinku mám 100%, takže to je skvělá věc. Dál vedle toho jsou tyhle dvě zvláštní věci, které normálně jakoby nebyly v součástí balení. A to je kvůli tomu, tohle je vlastně takový port, dá se říct, protože teďka Samsung novej, ta S8 má jinou díru na nabíjení, já to teďka ukážu. Jo, má to vlastně tenhle ten, myslím, že se tomu říká CC konektor, nejsem si úplně jistá. Nemá to ten klasický, jak to mělo předtím, je takový kulatý. Takže tenhle ta věc je vlastně kvůli tomu udělaná, abyste si mohli přetáhnout starý, jakoby různý soubory a aplikace a podobně do toho nového telefonu, což já absolutně třeba nedělám. Já mám hrozně ráda, když můžu prostě používat ten telefon jako úplně nový. Takže to je tohle a k tomu je takováhle malá věc, která se tam takhle jakoby zasune. Tohle je ten nový port a tady ten původní, ten starý. Jo, takže to je docela šikovný, že to sem dali. Jo, já vím, že spousta lidí si ty soubory přetahuje do nového telefonu, ale já mám hrozně rád, že ten telefon můžu dělat úplně od znova v podstatě. A pak tady máme tuhle tu krabičku nebo koutek takový, když ho odevřeme, tak tady je vlastně kabel k nabíječce nebo do počítače. Klasika. Pak tu máme, tohle bude asi, jo, to jsou takové ty gumičky do sluchátka. Když mají do větší uši nebo menší ouška, tak tady to je na výměnu. No a tyhle ty sluchátka. O tomhle bych chtěla trošku mluvit, protože to jsou AKG sluchátka, AKG, já nevím, co to čte, ale jsou to sluchátka, které normálně v balení nejsou Samsungu, Samsung je tam teďka dodal nově. Tyhle ty sluchátka měly být fakt jako lepší, kvalitní a tyhle ty sluchátka samostatně stojí, myslím, 2000. Takže to je fakt super, že to dají do balení, jsou moc pěkný, já je zkusím teďka rozbalit. A podíváme se, jak vypadají. Měl by mě mít takový potažený kabel. Jo. Jo, vidíte, že to má takový látkový kabel. Moc hezký.
A co teda šedivý, já teda upřímně taky mám radši bílý sluchátka. Podíváme se na ně. I ty samotní sluchátka jsou takový jiný, než jsem zvykla. Ale vypadají moc pěkně, bytelně. Jo, tady to látko, se mi strašně líbí. Takže to byla krabička. A teď se vrhneme ten telefon teda. Já už jsem si s telefonem trošku teďka hrála, nastavila jsem ho a podobně, takže do toho se pouštět nebudeme, jenom jsem vám chtěla ukázat, jak vypadá. Já jsem z toho displeje fakt jako unešená. Měl by to, jmenuje se to Infinity Display, protože v podstatě nikde nekončí, dá se říct v uvozovkách. Dalo se pryč to tlačítko dolní, takže teďka tlačítko tam není, ale na druhou stranu tam jakoby je. Já nevím, jak to vysvětlit, ale to tlačítko je jakoby vbudovaný pod to, takže když to zmáčknu, tak se ten telefon klasicky rozsvítí. Ale ty tlačítka tam vizuálně nejsou. Tomu displeji se říká bezrámečkový z důvodu toho, že to v podstatě nemá rámeček. V ruce se drží strašně pěkně, protože prostě to nemá v podstatě žádný rámeček, jenom takový lens úzkej. A ten displej jakoby přechází až na druhou, já nevím, jak to mám vysvětlit, prostě až budete někde v krám, tak si ho zkuste říct do ruky, fakt je to strašně příjemný v ruce. Vidíte, když to rozsvítím, tak ty strany tam nejsou, nahoře a dole je taková minilišta, taková černá. Jo, takže to jakoby, to dali pryč ty rohy, dali pryč i to tlačítko. Můžete se určitě ptát a určitě se slyšeli o domykání vlastně o dětském prstu, protože to tlačítko tady samozřejmě není. Tak to tlačítko dali dozadu, nebo ten otisk prstu dali dozadu, to je tady. Upřímně lidi se na to strašně stěžují, že se jim to špatně jakoby odemyká. Ale já musím říct, že mě to strašně vyhovuje. Na jednu stranu musím říct, že tu velkou osmičku, to S8+, Plus, jsem si vlastně nepořídila v podstatě kvůli tomu odemykání tady, protože když jsem si to zkoušela v ruce, tak tam ten prst prostě nedotáhnete, je to strašně daleko. Takže tady ta menší verze je pro mě úplně ideální. Jo, je to odemknutý opravdu okamžitě, opravdu není s tím žádný problém. Já vám to ukážu, jak rychle to odemyká. Jo, a je to odemknutý. Jo, tak se podíváme dál. Mám ho teda v barvě šedivý. V Čechách se ta barva jmenuje šedá, takže je prostě šedivej, ale vidíte, že hází odlesky takový krásný fialový, zvláštní takový levandulově fialový, bych řekla. Jo, jinak takhle vypadá prostě tmavě, šedivě, ale na světle je prostě krásně. Jo, mění různý barvy to má v sobě. Takže jinak klasika vzadu je samozřejmě foťák, který zůstal stejný jako S7 a je tady samozřejmě blesk a otisk prstu. Jak kdybyste si kupovali ten černý, tak to má i černý tady tenhle z ty boky. A mně se hrozně líbí, jak je to na fialovělý, na stříbrnělý, takže jsem si vybrala tenhle ten. Dole je klasický reproduktor, jak jsem říkal, novej tenhle ten, nová tenhle ta koncovka. Už to není ten starý, takový dokulatek, můžete vidět. Vážím, to zaostří. Je takový dokulata a nechybí samozřejmě 3,5 jack, který u iPhoneu teda chybí. Tak Samsung ho tam zatím nechal. Když se podíváme doleva, tak tady máme klasicky tlačítko hlasitosti a tohle je tlačítko Bixby, který Bixby je vlastně takovej novej Samsung asistent, bych řekla ve zkratce. A tomu se asi věnovala v dalším videu, až budu třeba ukazovat, co v tom telefonu vevnitř mám. No a nahoře, jak jsem říkala, tak je takovýhle port na SIMku a na microSD, což mi hrozně připadá jako plus. Protože já v té S6 jsem neměla možnost tam dát microSD kartu, protože nebyla možnost si rozšířit tu paměť. Ale já si myslím, že v tomto případě to je zbytečný, protože já jsem předtím měla 32 GB, teď mám 64 a i u té 32 jsem nepotřebovala rozšiřovat paměť. Jo, takže to je vršek a na druhé straně tlačítko odemykání a vypnutí telefonu. Jo, jenom se tak v rychlosti podívám, jak ten displej vypadá, nebudu vám úplně ukázat, co je vevnitř. Jak jsem říkala, tady to vůbec mačkat nemusíte, když chci odemknout, tak vloženě jenom přidám prst a je to odemčený. Já si myslím, že Samsung chtěl prostě to tlačítko dát dozadu, protože chtěl, aby lidi začali prostě používat tady vlastně čtečka duhovky, takže ten telefon můžete odemknout očima, což podle mě Samsung chtěl původně udělat, aby lidi prostě začali víc používat, jo, ty oči nebo obličeje, rozpoznání obličeje, aby ta čtečka už nebyla úplně tou hlavní stránkou ty věci. No a jak mě znáte, jak jsem taková, mě zajímají takový ty blbinky, takže první, co jsem udělala, bylo to, že jsem si v nastavení, jak vidíte tenhle ten panel, tak ho mám růžovej, to bylo vlastně první, co jsem tam nastavila, protože se mi to hrozně líbí. Já vím, že jsem taková pipina v tomhle, co mám prostě, to máte vlastně v nastavení, tady je navigační panel, když na ně kliknete, tak tu barvičku můžete různě měnit, tak se vám to líbí. Vidíte, tady dole se mění barva, můžete dostat, jakou barvu chcete. Já jsem se zvolila tohle tu růžovou, baby pink. Je, takže tak něco málo z toho telefonu, já úplně chci do detailu ukazovat, co v něm je. Na to chci udělat další video prostě,
Teď tam opravdu toho hodně nemám, takže tam je něco moc ukazovat. Jinak ve zkrátce se mi strašně líbí ten foťák, ten je opravdu luxusní. Přední kamera zaostřuje úplně neuvěřitelně zblízka. Takže ten displej prostě pro mě na prvním místě tady. Zmizelo tlačítko aplikací, který si tam samozřejmě můžete vrátit. Teď se menu otvírá tak buď nahoru, nebo když potáhnete dolů. To je takový šikovný, hrozně jsem se na to rychle zvykla. Co mě taky hrozně vyhovuje, co jsem se toho hrozně bála, jsou ty strany Edge, to je vlastně tady tohle sto na boku, kde si můžete dát různý kontakty, jo, různý blbosti. Celkem to používám, bála jsem se toho, že mě to bude nějak vadit, až to budu držet, ale vůbec to nevadí. Ono se to dá samozřejmě vypnout ty strany, takže jinak, kdyby to někoho zajímalo, jsou tam nový smajlíky v tom Androidu 7. Takže jestli ho nemáte, tak si ho stáhněte nebo aktualizujte. Já vím, že to je taková kravinka, ale hrozně se mi líbí ty smajlíky, já jsem prostě jak malá holka v tomhleto. Tady je spoustu nových smajlíků, je tady fakt triliarda, jako neskutečný. Takže tímhle bych to video asi ukončila, ještě vám rychle ukážu, jak vypadá ten obal na tom telefonu. Ten obal je teda plastový, takový opravdu fakt jednoduchý, jako za tu cenu to opravdu strašně drahý, si myslím. Takže tam takhle dáme ten obal. Jo, ten obal je prostě fialový, takže to vůbec nemění barvu toho telefonu, těch zad. A i s tím se to drží dobře, takže prostě paráda. A jak říkám, nějakým dalším videu vám trošičku víc ukážu, co mám vevnitř, až to budu mít trošku nastavený a zajetý ten mobil, teď tam fakt nic nemám. Takže prostě teďka za tímto video takhle ukončíme, byl to jenom klasický unboxing. Kdyby vás něco zajímalo o tom telefonu, tak mi určitě napište dolů do komentářů, ráda vám zodpovím na ty otázky. A mějte se moc hezky, mám vás moc ráda a ahoj příště.